že vítám všechny fanoušky Magicu, především pak Tolerie. Po minulém nic moc boosterboxu Mystery si dneska musíme spravit chuť s Double Masterama. Ale tady opět hřebík 12. Pokud nevíte, co jsou Double Masters zač, tak je to nejnovější Master sada. Je tam 24 boosterů, v každém jsou garantovaný dvě rare nebo mýtiky a dva foily. A hlavně je tam tenhle ten pěkný boostříček, kde jsou dva boxtopry, sice jsou non-foil, ale i tak je to dobrá value. A ten si nechám na schvál až nakonec. Teď trochu se nám to rozsypalo. Já bych to tady teda po 8. Jo, tak nějak to vyjde. Ještě jsem nezmínil, dnešní facebooková soutěž je odhadnout, jaká bude celková value všech karet za 99+. Což jako určitě to není lehký odhadnout, protože ten rozptyl tam bude asi hodně velký, ale měla by to být zase nějaká zábava při tom typování. A musím taky říct, že vůbec netuším, jaký jsou ceny. Vím samozřejmě, některé karty jsou dobrý, ale vím, že tam je taky hodně reprintů a že některé ty ceny se opravdu hodně změnily, že to, co mělo před reprintem 500, má teď třeba 50 a tak podobně. Takže jdeme na booster číslo 1. Ani nevím, v jakém pořadí to je. Jo, takže dřív bylo v Masters, že na vršku, v Ultimate Masters byl na vršku foil a potom hned rare, tak tady je to naopak. Komony tam asi nejsou, je tam expediční mapa, ale jak říkám, neznám ceny, takže ani nevím, jestli to má smysl to nějak slow rollovat. No a hnedko mýtek na kraj, sice nevím, kolik to má, ale určitě to neurazí. Tempered Steel, to je přesně ten reprint, jestli to mělo předtím kilo, tak teď to bude mít 10 korun. Foil Ebrate, jedna, co se mi líbí a neřekl jsem to z tohle edicí, je, že tam bylo spoustu karet downshiftovaných z úček na C-čko, což znamená, že se teď můžou hrát na Pauperu a Ebrate je právě jedna z nich. Už to taky znamená, že doteď mohl být foil třeba za 200 a tohle bude taky tak těch 10 korun. Druhý foil, tady se kýrka, na konci je vždycky token, který ani není oboustranný. Pokračujeme dál. Jak říkám, komony asi spíš jenom rychle prolítnu, je ten Brainstorm třeba, vidíte. Veteran Explorer, taky karta, která se svýho času špatně scháněla, to se mi platí i tady o Welding Jaru. Reclamation Sage s tím promo obrázkem, OK. Act, to určitě není nic speciálního. A Broody Clad. No tohle přesně se mi na těch masterech nelíbí, je to prostě pack za 300 a vy tam rozbalíte dvě takovýhle rare, no to úplně dobrý dojem neudělá. A foilový komonky, tohle to se hrávalo v Alurenu jako win kondice, ale vzhledem k tomu, kolik toho otevřou ty velký krámy jako rytíře a tak podobně, tak si myslím, že to je jaký 5 korunovka. Teď jsem si všimnul, je tady zajímavý token copy, který se má udělat pro zástupce kopie permanentu, zajímavý. To podle mě nikde předtím nevyšlo takovýhle token. Tak jenom v rychlosti zase komony, tady ani nebylo nic, co by mě nějak zaujalo. Tak tady to je zajímavý reprint, neumím francouzsky, takže bych řekl, že se to vyslovuje jako oubliet. Oubliet. Má to asi 60 korun, myslím si, že tohle je paradoxně nejdražší účko v edici. Tady to je Commander karta, myslím si ale, že právě vyšla i v těch Mystery, takže to asi žádná extra cena nebude. Mejza ta určitě neurazí, ta tady si myslím, že jsme se na těch 99+ dostali. A foily, Cranial Plating, pěkný foil, ale cenově nic extra. No, vidíte to, dá se tady bez problému nadraftovat celý tron, tady máme hned dva kousky. Stejně tak se tam dá nadraftovat i Stoneforge Mystic plus Match.
Metamorfóza určitě účko za kilo, tak možná, že tohle je nakonec nejdražší účko, už to říkám asi po třetí, ale myslím si, že nic lepšího tam není. Wound Reflection, dobrá commander karta, ale právě tohle je ten reprint, co to srazil podle mě z 200 tak na 50. Progenitor je commander karta, absolutně si netroufnu odhadnout, jestli to má cenu. A tady to je jaký dobrý reprint, hrozně špatně se to schánělo, ale je to jenom C, takže taky nic extra. Kdybych to rozstřídil správně, takhle. Že metamorfóza je určitě cool. A ještě jsem nerozmet úplně tu myšlenku. Je tady novinka, protože to je Double Masters, tak je doporučený, že se to má draftovat tak, že na first pick se vezmou dvě karty. Že když budete mít štěstí, tak to může být Stoneforge Mystic rovnou s mečem. Tak v C-čkách nic extra, kočička. Zjistěno, že jako dobrý účka, ale baliu nic extra. Tohle to je určitě pětikorunovka a tady to bohužel taky. Spraví to aspoň nějaký foilík? Ne, bohužel. Tak tohle byl zatím nejslabší booster. Tak samozřejmě úspěch toho booster boxu se taky odvíjí od toho, co budete mít v těch toprech. Může tam být něco za 200, může tam být něco za 2000. Tak další tronovka. Nic moc účka. High Market, dobrá karta, ale myslím si, že cenově nic extra. Oblivion Stone, ten za posledních pár let už byl reprintnutý tolikrát, že to asi taky nebude nic extra. Foilová úrzovka, netroufnu si odhadnout, může to něco mít, ale taky si myslím, že díky tomu, že se toho rozbalí fakt hodně, tak to nebude nic extra. A foilový Cčko. No, nevím, jaký je průměrný počet mýtiků boxu, ale zatím ze třetiny máme jenom jeden. A vzhledem k tomu, že v normální edici je mýtiků 15 a tady je tuším 40, tak mi to přijde jako dost podprůměr zatím. Tak tady mimochodem další karta, která byla účko, teď je to Cčko. Bone Picker. Pongify. Tak tohle je určitě fajn, toho Cíza, to bude mít tak 400-500 a určitě to půjde jenom nahoru. Tady je vlastně druhý rare, co nějak interaguje s equipmentama, tohle to je kombo s Better Skullem tuším, tak když budete mít štěstí, můžete to mít v jednom boosteru. Foilový steering je určitě fajn, ale vzhledem k tomu, kolikrát to bylo reprintnutý, taky si nemyslím, že to cenově bude něco extra. Salvageři, když byli jako Rero poprvé, tak asi nějakou cenu měli, tady si taky nemyslím, že to bude něco speciálního. Jak říkám, jelikož jsem se nedíval na ceny, tak ty foily se opravdu špatně odhadují takhle od oka. Jasný, že když to bude dobrý foilový Rero, že to bude mít dobrou cenu, ale těžko říct, taky samozřejmě existuje k tomu VIP edice, což jsou takový kolektor booster pro Double Masters, což znamená, že těch foilů je opravdu hodně, takže pokud hrajete standard nebo rozbalujete nový booster boxy, asi víte, co třeba v Corsetu to udělalo s cenama foilů, že třeba na rytíři i ty drahý mýtiky mají prostě foily stejně jako non-foily. Tak tady máme mýtik Riku of Two Reflections, Commander karta, cena, netroufnu si odhadnout. Tady je Riss, z Denda Riss takzvaný. Taky netuším, je to takový výstřely do tmy všechno. První foilový raro, ale bohužel tohle je jedno asi z nejhorších rar v edici. Osobně nevím, proč tohle třeba tam nevyšlo jako účko. Podobně jako třeba, co mě hrozně irituje v Modern Horizonech, je Nether Spirit jako raro a je to podle mě úplně nejhorší raro, který prostě vás úplně demotivuje k tomu, abyste otvírali jiný boostery. A přitom, kdyby to vyšlo jako účko, tak by nemohl nikdo nic říct. Ten Cast Down, další karta, co byla downshiftovaná. Tady je třeba takhle tři dobrý komory za sebou v boosteru. Což je cool. Vampire Hexmage, dobrý účko, nic extra. Fullmosh svýho času měl taky třeba těch 500. Teď si myslím, že to bude tak na hraně s těma 99. A Toxic Deluge, to je určitě jedno z nejlepších her v edici, to bude tak 300-400.
tady foilové artefaktová zemička pěkný, ale cenově nic extra. No myslím si, že naše dvě nejdražší karty jsou zatím tato Cíza a Deluž. Tak už jsme mimochodem skoro v půlce boxu. Tak další z mnoha Urzovek. Učka nic extra. Sword of the Meek, to je určitě příklad té karty, co měla 500 a teďko má 50. Tohle to taky předtím mělo nějaký peníze, teď to bude mít tak 20. A dost průměrný foily. Takže nic moc booster. Jako tohle určitě si myslím, samozřejmě záleží, jestli to zase někde reprintnou nebo ne, ale myslím si, že v horizontu třeba 2 let to prostě zase půjde nahoru, bude to mít třeba 200-300. S tím taky souvisí, že pokud chcete nějakou kartu z toho a byl to takovýhle reprint, tak si myslím, že určitě neuděláte chybu, když si to objednáte teď hned, dokud je to ještě levný. Další Ebreid. Mesmeric Orb, další reprint, který srazil dost radikálně cenu. A taky si myslím, že to půjde jenom nahoru. Joyra, pěkná Commander karta, dřív to byl Mythic, teď je to Rare. Cena ale nic moc. Tohle to se mi líbí, to foilové provedení. Dobrá Commander karta, ale taky nic extra. A myslím si, že hlavně v těch foilech je ten box takový horší zatím. Že by to chtělo nějaký mýtik foilový. Například Jace nebo Forsage. Tak Crop Rotace, dobrá karta, která ale teď byla dvakrát reprintnutá v Commanderu. Přesto má pořád dobrou value. Revoker, vůbec netuším, ale asi to nebude nic extra. Blinkmote Nexus, to byla vždycky dobrá karta, ale Affinita už se na modernu prakticky vůbec nehraje, takže se obávám, pardon, že to ani za tu stovku nebude. A foily, 2Cčka, bohužel. Tak asi to budou muset zachránit ty boxtopry. Boty ty by mohly něco mít, vycházejí v podstatě každý rok v Commanderu, ale i přesto si pořád drží dobrou cenu. Ani bych se moc nedivil, kdyby měli klidně těch 99+. Reshape, zajímavý reprint. Tohle jsou obě vlastně takový Commander karty, které předtím měly value, ale po reprintu to asi nebude nic extra. Foilový Brainstorm, docela pěkný, taky si ale nemyslím, že to bude nějaká cenová pecka. Což jakoby takhle po releaseu asi platí vlastně o drtivý většině těch karet, co tam je. To samé je třeba s Ultimate Masters na začátku, to zas nebylo tak horký, ale teď v podstatě 2 roky od releaseu, nebo kolik to je, tak si myslím, že to má prostě dvojnásobnou value oproti tomu, jak to bylo, když to vyšlo čerstvě. Tady hvězdička, další dobrý Cčko. Mapa, Brainstorm. Tak vlastně zase asi vidíte, že na draft tam budou nějaký artefaktové tematiky hodně, což už bylo v nějakých těch Masters předtím. Masters ty druhý si myslím 2.15. Tak Explorace, to je další skvělý rero, to bude tak 300-400. Zase to tady kompenzuje tuk-tuk, který určitě nic mít nebude. No a foily, opět nic moc. Měli jsme tam vůbec nějaký dobrý foil v celém boxu, nespomínám si. Schválně jenom v rychlosti. No, možná nejlepší foil tedy Cčko. Asi je to tak. Nějaký ty staply pauperový jsou zatím naše nejlepší foily. Tohle to bylo určitě dřív Rero a hrálo se to v Commanderu, takže to i něco mělo. Teď tomu asi tak už nebude. Tohle to Sunforger, jaký Commander casual karta, mělo to třeba kilo, teď to asi nebude mít nic. No, konečně nějaký zajímavější mýtek, náš první meč, vyšel tam celý cyklus, kromě těch úplně nejnovějších, co byly v Horizonech. Tohle to je bohužel jeden z těch slabších, ale i tak si myslím, že to třeba těch 300-400 bude.
konečně nějaký foil? Ne, bohužel. Tak teprve třetí mítik, to bych řekl, že jich tam třeba aspoň 5-6 musí být prostě. Takže jsem zvědavý, jestli se ještě poštěstí něco pořádného z těch mítiků. Tak doufám, že nejsem jako Rudy, který pořád přeskakuje mítiky, já si myslím, že jsem nic nepřehlídnul. Tak tohle to by byl úplně skvělý boost na draft, jsou tam fakt dobrý účka, push. Ten asi i těch 99 může mít. Tak Scarab God, to je určitě super reprint. Díky tomu, že se to docela hrálo na Pioníru, to hrozně vystřelilo, měl to asi 700. Teď jako netuším, kolik to má po reprintu, ale rozhodně to neurazí. A zároveň další mýtik. Mýtik číslo 4. Tak a jdeme do poslední třetiny. Tak ou Naginata taky se předtím hrála v Commanderu, špatně se to schánělo. Sceptra a Rift, to jsou určitě dobrý Commander karty, zajímavý reprinty. Rift měl předtím 500, tak ten si myslím, že stovku bude mít, Sceptra asi ne, uvidíme. A opět jenom dvě foilové komony. Tak to je univerzální lord. Nemyslím si ale, že má nějakou extra cenu. Tady to je ještě horší. Druhý foilový rare a znova je to bohužel 5 korunovka duplikant. No nevím, kolik foilových rare v průměru je v boxu, ale mám takový neblahý tušení, že další už tam mít nebudem. A přesně ty foilové mýtiky jsou to, co dělá cenu toho boxu. Takže si myslím, že ani tady se bohužel na nákupku nedostaneme. Tak naše první filtrovačka, určitě super reprint, protože i přesto, že vyšly v 25, tak je jich pořád relativně málo. To je takový zapomenutý cyklus, mohlo by to třeba vyjít někdy na standardu, když osobně, co bych viděl nejradši na standardu jako reprint zemí, jsou starý Fastlandy ze Scars of Mirrodin, který, pokud to nechcete brát třeba z marketu, se úplně neskutečně těžko schání. Hlavně mají docela nízkou cenu a nikdo to prostě nechce prodávat. Tak, foily opět dvě bezcenný C-čka, R-ka. Ta Hita určitě bude mít nějakou tu korunu, Greater Good, to asi nic extra nebude. Tak, posledních 5 boostrů. Aha, další mýtik, Sentry Plec. Ten vyšel teď dvakrát za sebou, shodou okolností byl taky v Mystery Boosteru. Hammer of Nazan. To si pamatuju tuhle kartu, že vyšla v těch prekonstruktech kočkách a jelikož měla docela dobrý výkup, tak jsem ji hned střelil. Tím pádem pak měla třeba 300, takže by to pořád nějakou value mít mohlo. Foily opět nic. Tak jsem zvědavý, jestli tam bude aspoň jeden foil za kilo, i kdyby to mělo být třeba účko. Přece jenom, když jsou dva foily v každém boosteru, tak člověk očekává, že v tom boxu nějaký pořádný foil bude. Mana reflexe, určitě dobrý reprint a myslím si, že nějaký ty peníze to mít bude. No, konečně něco pořádného, tohle je jeden z těch nejlepších mýtiků v edici. Myslím si, že to bude třeba za 700. Zároveň je to náš druhý sword. Jsem zvědavý, jestli vlastně už k tomu máme toho, tu červenou legendárku. Jsem zvědavý, až to budeme draftovat, jak často se stane, že opravdu někdo bude mít Mystika nebo Goda a k tomu mýtický meč. Ale ty komony už asi budou opravdu přeskakovat, protože už se to přece jenom pořád opakuje. Thespian Stage jako neurazí,
to se mi asi sérum, ale žádný extra peníze to nebudou. Foily klasicky nic. Tak, předposlední booster, jestli se nepletujeme, je to tak. Patu Exile, to by mohlo mít to killcho. Marchet bomba asi ne, ale dobrý reprint. Tak podobně je to i u toho traktářka. Foily už ani nekomentuju. Poslední booster, spravíme si chuť, nebo to bude podobný jako předtím v mystery. Co znamená, že tam nebude nic. Anamorfóza a bublina, no tak to jsou super účka, obě dvě věci za 99+. A ne, tak na závěr máme při nejhorším jeden mýtik, Commander Reprint. Glimmer Void, bohužel to trpí na to, že Affinita na modernu takřka nehratelná. Typuju, že to bude mít třeba 20-30. A co, bude tam aspoň jeden dobrý foil? Nebude, bohužel. Takže už nám zbývají jenom ty boxtopry. Tak chtělo by to aspoň jeden mýtik. Tak já bych to chtěl trošku slow rollnout. Nerad bych ty karty nějak poškodil, což už se asi stalo. Tak, dobrý, dobrý. Tak, první box stopper. Khan Liberated, tak sice jako tahle karta je předmětem ostré diskuzí, protože ten Khan má fakt takový divný výraz na tom obrázku. Pokud nevíte, tak tohle je takový celý panorama, když si seřadíte ty Masterpiece, Tron Země a Karna, tak to udělá jako krajinku. No ale rozhodně jeden z těch nejlepších mýtiků, co tam mohlo být, takže já jsem spokojen. A tohle to už to může jenom vylepšit. Doubling Season, dva mýtiky v Boxstopru, tak nakonec jsme se asi na nějakou zajímavou sumu dostali. Takže jo, takže zase udělám nějaký zhodnocení a za chvilku jsem zpátky. Takže máme tady zhodnocení. Nakonec tam bylo 21 karet s cenou 99+. Vešel se tam i jeden foil, trochu překvapivě. I přesto, že těch foilů se podle mě otevřelo hrozně moc, tak ty urzovky mají pořád aspoň těch 99 teda, no. Celková cena všech karet za 49 plus na rytíři byla balivočko 7,4. Když si vezmu, že nákupka byla nějaké 6,6 nebo 6,7, tak to zase není tak hrozný. Samozřejmě dost to zachránili ty dva boxtopry. Jak jsem ale už říkal na začátku, tam se to může opravdu hodně lišit. Můžete to mít dva boxtopry dohromady za 500 nebo za dvojku, jako jsem měl já. Že je to fakt o štěstí. A co se týče facebookové soutěže, tak součet těchto všech karet, co tady jsou zobrazený, tak byl 6449. Takže kdo se trefil nejblíž, tak vyhrál nějaký to promíčko, tu Godzilla nebo něco podobného. Takže jo, to byly Double Masters, bylo to rozhodně lepší než Mystery Booster. A řekl bych teda, ať si to u nás koupíte, ale jelikož už je všechno vyprodaný, tak prostě jenom doufám, že se vám ten opening líbil a zase někdy.